Takže dobrý den. Dobrý den, vítáme vás u naší další jízdy na kafe. Vypadalo to chvílema, že dneska už ani neproběhne. Protože v pátek jsme to nestihli časově. Martina celou sobotu a neděli učila a já jsem byl v Esetu natáčet s panem Matějčkem. Takže jako naše radost jet na kávu a přitom si natočit nějaký rozhovor byla ohrožena. No a já bych tady řeknul dnešní téma, tak bych chtěl říct jednu věc. Napsal nám právě kamarád David a říkal, že si vlastně tyhle ty naše jízdy pouští sám, že musí bez přítelkyně. Protože ta přítelkyně je naštvaná, protože my vypadáme jako hrozně harmonický pár a že se prý snad ani nikdy nehádáme. Ale hádáme. No tak já bych tady chtěl všem říct, že my se hádáme, že jsme úplně normální pár a že těch starostí máme někdy opravdu hodně. Ale sem to netaháme, protože tohle je naše radost a tu radost chceme sdílet s váma. Takže to je myslím jako, to je celý zázrak, nic jiného v tom jako není. Jinak ty brdě, já bych to řekla třema slovama a ty o tom povídáš asi 10 jo, let. To jsem chtěl zrovna třeba říct, že se občas hádáme třeba i v tomhle tom autě, jo? Když mě třeba strneš mikrofon nebo tak. Ale jo, dobře, jaký už je, si dávám velkýho bacha. Martino, jaký je dnešní téma, co by tě zajímalo? No dneska, ono to trošku koresponduje s tím, o čem včera točil s tím Pavlem Matějčkem a já jsem s tím nejdřív bojovala. A je to vlastně sdílení věcí, zejména teda počítačů, mobilu, tabletu. A jo. Ono se to může přenést i na něco dalšího, jo? Třeba na nářadí. Ale... No, to bych jako nerad, protože to se teda fakt nepůjčuje. Ale on počítač takový nářadí vlastně no, je. No, tak jako, takže jako, když jsem třeba měla první počítač, tak jsem ho měla, a to bylo před, já nevím, v roce 97, byl strašně drahej a měla jsem ho teda sama, dětičky byly maličký. No a myslela jsem si, že prostě vzhledem k tomu, kolik to stojí, že potom ten počítač vlastně bude užívat celá rodina. Jasně, když je to tak strašně drahý, no. Tak ať to prostě je... Ať teda proč používat další, jako, že to je jako zbytečný. No. A dnešní situace, ta je zase v podstatě obrácená trošičku. Tady sice to třeba je levný, ale my to nemáme doma, ani to nemáme kde koupit, kdybychom měli prachu, kolik chceme. To jo, ale třeba před tím rokem a půl, tak byla ta situace trošičku jiná, ale řekla bych, že dost jako domácností nebo rodin bylo na tom tak, že korespondovali s tím, co jsem si já kdysi myslela. Že když teda mám třeba jeden počítač, takže prostě stačí, že ho občas půjčím dětem, aby se podívali na něco, nebo napsali si úkol, odeslali mail, a že není potřeba, aby vlastně doma bylo víc počítačů. Jakýkoliv typu, myslím tím i notebooky, nebo... Tohle já třeba hrozně často slýchám v souvislosti s mobilama, kdy většinou to jsou třeba mámy, které vůbec nevidí nic špatného na tom, ten svůj mobil na chvilku dát děti na hraní. Jo? Proč by mělo mít dítě svůj vlastní mobil, nebo tak. No tak to si myslím teda taky, že když je to malý dítě, tak ale tam dodávám, že teda si nemyslím, že by se dítěti mělo dát mobil na hraní. No. Ne, a já to hlavně vůbec nějak jako nesoudím, já jenom jakoby říkám takový ty nejčastější důvody, jak to pramení a já bych to třeba v životě neudělal, jo? Já jsem to říkal z legrace, že bych si radši uříz ruku, ale znám prostě spoustu lidí, kteří to dělají a nevidí na tom nic špatného, já to nějak nekritizuju. Akorát ty lidi si prostě třeba neuvědomují, co v tom mobilu nebo v tom počítači mají a co se může stát. Jo? To no, jsem chtěl já se vrátím ještě k tomu, dát tomu dítěti ten mobil. No, ono to je, ten mobil je jako magnet pro to dítě. Tomu můžete ukazovat cokoliv, ale to dítě vidí, že to ten rodiče používají, tak on to chce taky. Vem si, že naše Emča, že prostě vezme něco placatého, co vypadá jako mobil, byl to ovladač, dá si to k uchu a dělá aua, aua, takže úplně napodobuje a je to... To je fakt, a i kdyby byl v televizi třeba projev prezidenta, tak ona se radši stejně bude hrát s tím mobilem, víš? No jasně, no, já možná taky. No, no dobře, tak... Jo, ale tady vidím to, pravda, to že to není no, prostě, primárně od těch třeba rodičů, ale jo. Že to jde od toho dítěte. Ale teď jde o to, aby to ten rodič ustál, že jo? Jasně, hele... Takhle, já to vůbec jako nechci soudit nějak, jo? No to, ani nemůžeš. A je úplně jedno, co třeba já si o tom myslím, ale spíš jde o to, dát pár rad těm lidem, kteří to takhle dělají, to je jedno, jestli to je dobře nebo špatně, jo? Ono každému vyhovuje něco jiného, ale obecně na co bychom se třeba měli dát pozor, a musím říct, že ten Pavel mě řekl takový typy a triky, který jako...
Ale tak jako pokud to chce někdo podrobně, tak se může podívat jako na ty dvě videa. V tom setkání jsme natočili vlastně dvě videa, kde Pavel Matějček, prosím vás, je mimo jiné taky otec, jo, takže má dva malé dvou dětí. Dvou dětí, takže jako není to žádný odtržený od reality ajťák a ví, že ten svět není úplně černobílej taky, jo. Takže opravdu ty dvě videa a můžu doporučit a minule jsme vám dali Padlet, tak teďka vám dáváme Matějčka. No. Matějčka. No ale když se vrátíme zpátky k tomu tématu, jo, tak jako kolik zařízení v domácnosti a jak to třeba udělat, jo? V současné době, jo, kdy teda ty děti od třetí třídy vejš jedou vlastně výuku online. No, oni si to ty děti často ani nevybrali teďka, že jo? Prostě no, jasně. Je jeden počítač v domácnosti, jsou třeba dvě děti, mají online výuku najednou, no tak to jedno logicky aspoň třeba bude používat ten mobil třeba na Teamsy nebo na něco takového. Takže prostě to je jedno, jestli chceme nebo ne, ale tak to je. Takže ty mobily často přebírají roli vlastně počítačů, stolních nebo nějakých notebooků. No a tam třeba v těch videích, jako jsme se o tom bavili, že samozřejmě ideální je, když ty mobily, jak teda na platformě Android, tak na iOS, tak jako... Ty ale to je všechno v tom videu. Dobře, ano. Jo, ty jedeš to video znova, akorát já nejsem Matějček, jo. No ne, tak já jsem chtěl říct, že prostě třeba Android je na to uspůsobený už v novějších verzích, že tam můžeš mít uživatelské účty, jo, že třeba ty dítě tam, každý dítě může mít svůj účet, ale... No, iOS je zase víc zabezpečený, že jo, tak no. Jako, no. Dobře, tak já už mlčím. A co bys teda chtěla konkrétně vědět vlastně? Proč se mě na to teda ptáš? No tak jako, já nevím, no tak znám tvůj názor na to, že ideální je, aby každý člen rodiny měl svůj počítač, jo? Ano, to je můj názor, který mnoha lidem připadá radikální. Já bych měl upřesnit, že... Mně teda ze začátku připadal naprosto šílený. Ano. A když jsem viděla tvoje obličeje, když jsme jeden čas měli sdílený počítač, to... jak jsi byl z toho nervózní, pamatuješ? Já jsem z toho nervózní pořád, protože se o ty počítače starám a vím prostě, že teď asi doufám, že nikoho neurazím, nebo řeknu jenom svoji zkušenost, jo, která je řekněme 20 letá, jo, jako to není nějaký, jako, že bych to spadl teďka. Tak já jsem zažil zatím jenom jeden systém, který je opravdu jakoby dokonale udělaný tak, aby se ty uživatelé neovlivňovali. Jo. A to je teda Chromebook. To je jediný počítač, který my doma teda, máme. To máš pravdu, protože to máme doma, asi rok ho máme a tobě nevadí, když ten počítač vezmu a pracuju na něm, ale to je jediný. Já bych naopak řekl, že on je na to přímo dělaný. On je přímo k tomuhle dělaný. I hardwareově, prostě je to tak vymyšlený od začátku. Kliknu si na svůj účet a jedu. A máš najednou všechno, to, zároveň potřebuji. Tam není lokálně nic moc uloženého, takže, ale ty to ani nevíš. Takže to je jediná věc. Jinak jako takový to, že prostě jakmile, i když mám jenom administratorský účet a na tom počítači mým pracovním prostě bude hrát dítě hry i s omezeným účtem, nebo na něm bude pracovat dítě, tak zkrátka tam je takových možností, co se může stát, jo, že... A nikdy jako něco uděláš a nikdy to už nezopakuješ, tak. Prostě zapomeneš na to, co člověk udělal. A mě udělal. To za to zkrátka nestojí, jo. Ale jako říkám... No mě ten... taky ne, protože to jako... No, ale tenhle názor až mám třeba... Potom se mnou mluvíš na půl huby, no. No jasně, třeba 15 let už se takhle chovám. Já když jsem učil tenkrát na průmce, tak se kluci mě ptali, kolik máme doma teda počítačů. Já jsem tenkrát jeden vlastně rok jsem jich napočítal 11, víte, nebo kolik. 11. No jo, ale to bylo takový, že jsme do toho započítali i mobil, že jsme do toho započítali. 11 zařízení, no. No na, ale je pravda, když, byl server, že jo, a tak že když s náma ještě bydleli v bytě děti, no. Tak každý měl svůj počítač a někdo měl teda počítač i notebook. Ano. Jo. A zvlášť v dnešní době, kdy teda se dají ty starší počítače koupit z bazaru. My jsme vlastně měli skoro všechny z bazaru, že jo? Tak vlastně v ceně mobilu levnějšího, takže jako ten klid mě za to určitě stál. No. Ale říkám, to nemusí každému vyhovovat, jo? To, jako zrovna tak třeba můj takže názor takže na auta je hodně podobný, že jo? No, jasně, no, no. To jako víme. Ale když to vezmu teda do školy, tak já bych řekla, že do jara, možná i do podzimu, byla taková situace, že třeba jeden počítač sdílelo víc učitelů. No, to je pořád velice častý jev a určitě to ještě hodně dlouho i tak bude. Jo. Což teda jako je hrůza. No. No a ještě teda teďka asi tím někomu třeba zvedne mandát, taková prostě je realita,
často v té sborovně ten počítač sice jakoby sdílí fyzicky více učitelů, ale dělají pod jedním účtem. Pod jedním účtem, ano, no. Ano. Nebudeme se tvářit, že to tak není, jo. Velice častý argument taky je, že ty účty tam nechtějí, protože by je to zdržovalo při přepínání, protože nemají čas zapsat do třídice. Tak to jsou asi 2 sekundy, no, to přehnutí. Hele, takhle, říkám, já to nesoudím, já jenom papouškuju ty zkušenosti z praxe. No, ale je to, no. Jako, je to tak, no. No, tak. Takže tebe zajímá, jestli to vůbec jako třeba půjčovat nebo nepůjčovat, to už jsme asi probrali, že jo? No, to jsme probrali, že to je každýho jako věc. Já si myslím, že to je, no, jako spíš bych řekla, že já jsem, když bych to shrnula, tak ze začátku jsem se tomu strašně divila, že jsi tak striktní. Pak jsem teda jako to akceptovala, ale pořád jsem si o tom myslela v duchu svoje a v současné době to naprosto už chápu, ale souvisí to s tím, že jsem třeba už malinko se víc o tom dozvěděla, dočetla a poslouchala nějaký videa a je fakt, že když poslouchám ty videa Pavla Matějčka, tak už třeba na podzim, na jaře, tak opravdu už vím ten důvod, proč to mít, tak chceš. Když ho mít, tak mít oddělený určitě uživatelský účty a mít tam nastavený práva, aby dítě nebylo administrátor. Jo. Což třeba já si myslím, že dítě by mělo být na svém stroji administrátor, aby se tím hodně věcí naučilo. Naučilo, no, ale takže mělo by zase mít takovou odděleným stroji. To jo, ale mít takovou záklopku, že jako jasně, když si tam teda stáhne nějaký věr a vymaže mu to, tak je to jeho riziko. Za mě, ať tu záklopku naopak nemá, protože já jsem se nejvíc naučil tím, že jsem si něco zničil nebo smazal. Nikdy ne fyzicky, naštěstí, ale třeba jsem si smazal omylem data. No jo? Tak jo, tak to je poučení. No. Prostě pro mě, ať to dítě má. Hele, ale jako zkušenost, ale já třeba znám dospělí, který jako všechny data mají na nějakým přenosným disku, všechno, no. A nikde jinde, no, a to už víš, co chci říct? A ten přenosný disk prostě se jim porouchá. No. A jako pak dají za získání těch dat řádově 1000 korun. No, takhle. Třeba, pokud to jde. Ano, ono pokud to jde. Nevždy to jde. Ono teda jde to i v případech, o kterých my laici si myslíme, že už to prostě úplně nemožný. Je pravda, že třeba ty některé firmy, já chci někoho jmenovat, aby jsme nebyli podezřeli z nějaký propagace, ale ty firmy, s kterými jsem já mluvil, tak u mě úžasné věci, jo. Ale jako je to veliký riziko, jo, protože ono se to nemusíš poškodit jenom fyzicky. Něco si třeba smažeš, něco ti napadne virus, no. Jo. Něco prostě, mně se taky moc krát stalo v životě a určitě se ještě stane, jo, že jsem měl třeba 2 verze něčeho, nějakého dokumentu. No a přepsal jsem si tu starou. To se mě taky stalo. No. Jo, ale někdo říká, že prostě nechce to mít někde v cloudu, že nechce nikomu dávat, velkýmu bratrovi nechce dávat o sobě data a podobně. No. Že to je ten důvod, proč radši to má, já nevím, na flashce, na tom hard disku. Zase já to nějak nesoudím, nebo nechci to nějak ani analyzovat jako z hlediska technického, to na to tady nemáme prostor. Takže já to těm lidem nevyvracím, takovým lidem, že to nemá cenu. Jo? To většinou říkají lidi, kteří mají účet na Facebooku, tohleto, jo? No. To nemá smysl. Jako, ale co má teda smysl jim poradit, dobře, tak ať to máte, tak si to někam zálohujte. A jakoby je potřeba říct, že záloha je fyzicky, ideálně i geograficky oddělená kopie dat, jo. To znamená, teď se teda připadám jako učitel, jo, ale prostě. A ne, teď jsi učitel. Takže myslíš, že prostě ty data by neměly být v počítači na flashce, ale prostě. Jo, s takovýhlema lidma je nejlepší řešení jim říct, vůbec jim toho velkého bratra nevymlouvat a říct, dobře, tak si kupte ještě jeden stejný disk a na něj si to třeba odzálohujte. A nebo dneska je spoustu programů, opravdu uživatelsky velice jednoduché, který ti umožní tu zálohu automatizovat, takže vždycky třeba Vim Backup ten funguje i tak, že jenom když to připojíš k tomu počítač, tak on automaticky to odzálohuje. Nebo Applisti to mají nádherně udělaný, na Linuxu jsou taky krásný, ve Windows, i to blbý zálohování ve Windows. Jako, no, já mu říkám blbý, jo, ale jako ve smyslu, že prostě třeba není tak úplně nějak, mě moc nevyhovuje, ale jako, že úplně může dostačovat, jo, úplně může stačit klidně lidem, jo. Takže určitě tohle to, když poradíš, tak si myslím, že na to ti ani takovýhle lidi nic neřeknou, jo. No. Taky se mi stalo, že někdo, studentka, splakala nad tím, že si
vymazala diplomku, no. No a tady jsme ještě teda jakoby pomlčeli o takovým problému, a to je zcizení těch dat, jako je třeba fyzicky, jo, když ten, což se třeba stalo pár mým kamarádům, že třeba z auta vzali, hele, jo, třeba bráštu s notebookem, jo, a i s tímhle tím samozřejmě riskem, protože oni si tyhle ty lidi to nosejí sebou, sebou, takže to bylo pryč. No tak není to jednoduchý s tou technikou. Jo, není, já jsem teďka sám na sebe naštvaný, jak říkám, ty lidi. Já to nemyslím, že bych se od nich nějak distancoval, nebo tak. Prostě je to určitý jakoby mentální nastavení určitý skupiny uživatelů. A, jo, tak jo, má to jo. Tak, že prostě v té tašce má všechno, no, že jo? No, jo, já no, to... připojí si to, jo, a jede, no, já to jako si chápu, jo. Neuvědomuje, že to má prostě... Já si myslím, že si to právě neuvědomí, jo. Proto říkám geograficky oddělit, tak vzalo. Jo, takže jednu do Prahy a druhou do Košic, no a je to super. Hele ne, dokonce jsou programy, které na tohle to myslej, ale jsou zadarmo, které ti umožňují si třeba dohodnout s kamarádem nebo s příbuzným, a oni se ty dvě zálohy replikují v rodině. Jo, jo, třeba. Takže musíš mít toho příbuzného v těch Košicích. Hele, stačí mít, upřímně, on kolikrát stačí mít na jiným patře. Jo, no, to jde třeba jiným, o to. Na jiným stroji. Na jiným stroji, no, prostě nebylo by, nemělo by to být ve stejné místnosti, protože nedej bože, když třeba je požár nebo něco. Teď jsem chtěla říct, nedej bože, když se vyhoří. No. A ty to říkáš tak hezky, no, požár, ano. No tak požár a pak přijdou požárníci a ne hasiči, viď? No jasně, no. Takže když spíš to rozfajrujou, no ale ne, přijedu hasiči už dneska. Ale jako je dobré to prostě nějak jako oddělit. To samé třeba, když teda někdo záluje třeba na CDčka. Hodně lidí si pořád záluje na DVDčka, na CDčka třeba fotky, jo. Tak mít to někde jinde. Jo, než, kdyby vyhořeli, no, tak aby měli aspoň ty fotky, když už nic jiného mít nebudou. No, teď působíme určitě strašně. No tak já nevím. No. Tak zkus změnit téma. Hele, já bych ještě chtěl říct jednu věc, protože já mám takový pocit, že pořád jenom strašíme. Tak já jsem chtěl lidi povzbudit, naše diváky, a já jsem vlastně zjistil sám o sobě takovou jednu věc, jo, která by mohla, ona je úplně triviální, ale která by mohla pomoct ostatním. Jak jsem měl za tím Pavlem Matějčkem, tak já jsem Pavla ještě vlastně před rokem vůbec třeba neznal. Já jsem ho nějak poznal, že jsem mu napsal dopis. Takže Pavel je teď téma číslo jedna. Ano, my jsme zjistili, že máme hodně společného, ale já... Nebudu se ptát, co dál, co máte všechno společného. Ale to já nevím, to jsem musíš taky zeptat Pavla, ale to je jedno. Já chci jenom říct, že jsem se nebál tomu Pavlovi jakoby napsat, že se mi líbí ty jeho texty, protože on je opravdu, on má dar to dát polopaticky. On hrozně hezky a tak vysvětluje a, tak jako lidsky. A no, poměrně složité věci. No. A jestli by si mě dal jakoby do přátel na Facebooku, abych viděl ty, on neměl žádný oficiální stránky, víš, on měl jenom svůj jako nějaký... Facebook. No. No a já jsem prostě ještě do takových, já nebudu hádně, řeknu určitě do 30, ale spíš možná do 35. Když jsem šel na nějaké školení třeba, tak jsem se strašně bál se ptát. To bylo úplně vždycky, ty otázky byly ve vzduchu, jo. A nebylo to tak, že si člověk řekne, no na tohle bych se jako zeptala, ale pak budu vypadat jak blbec úplnej. No, přesně tak. Jo? No, to znám. Tak a já jsem od jistý doby... Ty do 35, já do 55. Jo, hele, jako určitě to není vůbec jako... Já bych neřekl, že to ani tak souvisí s věkem, protože zase dnešní děti, ty už tenhle problém třeba vůbec nemají. No jasně, někdy ty se opravdu ptají na ty... Ty se ptají úplně, jo, ale, na cokoliv. Ale i třeba hodně mladý učitel, když vidím v těch skupinách, na co se ptají, já říkám, Hergo, to si může vygooglit za půl sekundy tohle. A no, on se radši zeptá, radši se je to jiný styl. No tak jsem chtěl říct, že já se jakoby od jistý doby nebojím ptát a nebojím se vypadat jako blbec, jo. A tohle mě dovedlo k tomu Pavlovi. A myslím si, že jsem se... Když jsem byl v té Praze, v tom esetu přímo se ho ptát, tak on taky říkal, hele, to jsou teda otázky jako dobrý, ale mě by vůbec jako nenapadly, ale přitom vím, že se na to lidi určitě chtějí zeptat, jo. Myslíš ty, co jsme dávali dokupy, jo? No, jako, a já jsem říkal, Pavle, my jsme je dali dokupy s mojí manželkou a já jsem si sepsal věci, které mě psali naši vlastně diváci nebo kolegové, nebo se ty věci objevovaly, ty otázky se objevují v různých těch skupinách, tak já jsem je prostě vlastně jenom sepsal. A nebál jsem se jako je položit, jo? No, ale já ti řeknu, že možná jako mě v tom trošičku pomohlo ta online výuka, nebo vůbec ta online komunikace, že možná si připadám jakoby skovaná za tím počítačem a že to není tak jako šílený, když se zeptám, než když prostě jsem s někým naživo a mám se teda zvednout tu ruku a přihlásit se,
tak jako třeba na nějaký konferenci, tak pomoct si nějakým... připadám jako víc nahatá, než když jsem, než když jsem za tím počítačem. A může ti to pomoct nějakým mentálním nastavením, že jakmile se přestaneš bát v online prostředí, tak pak tak už se pak to přeneseš a dojde k takzvanému transferu. Ano. Pane učiteli, ano. Aha, ano. Tak, takže zdravíme, já nevím, všechny psychologi, co mě kdy učili. Tak. Jo, takže já nevím, jenom když o tom tak přemýšlím, tak jako... A proč vlastně jsem o tom já chtěl mluvit? No zase ten Pavel Matějček. No. Ne, ano, otázky. To je jenom to klasický příklad. Chtěli jsme teda říct, abyste se rozhodně nebáli se ptát. Já vždycky i třeba, když je to na nějakém tom Facebooku nebo tak, tak napíšu. Ptám se možná jako třeba blbec, klidně mě jako blbci odpovíte, mě to vůbec neurazí, jo. A no, mě to fakt já nevadí, si myslím, jo? Že já jsem někdo říkal, že není vlastně... Nejsou hloupé otázky, jo, že prostě... To je pravda. Jakože z tohohle principu, akorát, že člověk si pak třeba jako v nějaký komunitě připadá, že prostě se ptá na úplně stupidní věci, no a pak se dozví, že ostatní to chtěli taky slyšet. Přesně, jo. A to je přesně ta moje zkušenost těch školení. Jo. No. A dobře, ale takže prostě nebojte se ptát, jo. A mimochodem tuto větu, že není blbých otázek, to já jsem moc krát slyšel už třeba na Gimplu od svých učitelů. Mm. To je prostě věta, kterou jsem slyšel od učitelů. Jo, a pak se zeptáš a on ti, Ježišmarja, tohle musíš už vědět, že? Ano, ano. To je ta reakce. No. Ano, a nebo náš fyzikář říkal, když tomu nerozumíte, tak se tomu aspoň nedivte. Ale to je jedno, jo. Ale jako ono, jak to vlastně souvisí s tou online výukou, jak to souvisí s dětma a s tím, jak jako... si někdy prostě připadáme jako trapně se zeptat. A já si myslím, že úplně nejlepší je právě se ptát těch dětí, jo. Mm. A víš, proč to taky říkám? Protože teďka se hodně těch učitelů, jak je pololetí a tak. No, protože tak se... ty děti jsou třeba v těch technologiích jakoby napřed, jo. Jo, jsou napřed, ale oni nejsou napřed v jiných věcech. A oni jsou napřed v tom, že znají třeba tu technologii, jo, používají třeba nějakou aplikaci nebo to, ale zase to neznamená, že jim jako nemáš co předat a že to nějak souvisí třeba s věkem nebo tak. A já když jsem učil na základce, a teda žádný mobil a internet v podstatě jako to nebylo, že jo, tak jsem si třeba kupoval Bravíčko, že jo, nebo jsem si díval na, v televizi. Jo, sledoval si Superstar, no tyhle ty jako... Jo, dokonce i fotbal třeba nebo tak. A já jsem pak třeba přišel... Ty a fotbal. Jo, no. Upřímně, já to řeknu úplně na rovinu, jo, a už to odtajním jednou provždy. Stačilo mi dozor na chodbě, poslouchat kluky, jak se o tom fotbalu baví. A on třeba řekl, jo, hele, ten Baroš, ten je dobrý, nebo to. A já říkám, hele, hoši, to je, viděli jste toho Baroše? Teda? A už to bylo, už jsem byl jejich, jo. Jo. A tak, a je to venku. Tak, a nevím, jestli vůbec Baroš je fotbalista. Mně se stejně nejvíc líbí, jak naše společná kamarádka, jak... jako taky potřeboval takový to téma sportovní a nemá ráda úplně sport a vůbec ne fotbal a jak prohlásila vždycky. Jo, že teda... tu univerzální větu, no, jako, no, když se lidi baví o fotbalu, tak může říct Inu, je to hra o dvou půlích. A to a nebo, ty jsi to nedávna ještě ani nevěděl. No teda ani nevěděl, ale to myslím na třetiny, ale nebo taky říká, že je důležitý, aby rozhodčí nebyl 11. hráč, 12. hráč. No. No a prostě, aby rozhodčí nebyl hráč. No a tak, co taky univerzální věty, to když řeknete, tak prostě... Jo. No, ale proč to celý říkám, že jsem zukecaný? Protože se vůbec jako nejvíc dozvíš od těch dětí a když prostě třeba... Já znám dva jakoby mistry tohoto oboru, jako opravdu, který by to mohli vyučovat na vejšce, jo, jak tohle to zjišťovat od dětí. A to je pan ředitel Zimčík a to je pan ředitel bývalý Luboš Svoboda, můj kamarád. A Luboš, když si třeba koupil chytrý mobil, ani tak ne, že by ho potřeboval. Kolik mu tenkrát mohlo být Lubošovi? To prozrazuj. No, a on si prostě koupil chytrý mobil, protože ty děti jako je používají, tak taky nechtěl být pozadu. A on učil basket. No. Jo? No, neučil, ale trénoval. Jo? Tak aspoň jsem zvedl, že ho jet nebo pil, prostě basket učil. Je nějaký sport. Dobrý. No dobře, no, tak... tak aspoň vidí diváci, no, že to nehrajou opravdu. No takže, a on šel za těma klukama, když byla ta, se bojím to říct, přestávka. Pauza, no ne. No a prostě bylo po basketu a... Po tréninku. Já nevím, jestli se to hraje na polovině nebo, jo. A ty on Vongo. Prostě, no. No, dobře, ale, no. Tak prostě říkal, kluci,
já jsem si koupil nový mobil, pojďte mi ukázat, jaký vy máte aplikace, že bych se to taky nainstaloval. Jo, a ty kluci, a najednou se o tom začali bavit, no, a měli úplně jiný, no. Jako, měli úplně jiný vztah. Takže se nebojte. Jo, takže se nebojte. A nebojte se zeptat svých žáků. A svých dětí. A svých dětí, ono vás to strašně... Martina už tady, on to, vy to nevidíte, ale Martina tady klepe na hodinky, že už budeme končit, ale nebojte se ještě ani taky zeptat nás. Že jo? Mm-hmm. Napište nám prostě třeba do komentářů, co vás trápí, nebo to napište mě do mailu, nebo na Facebook, tak jak píšete, tak jak vám moc za to opravdu děkuju. A fakt se nebojte. A prostě se nebojte. No. Takže držíme vám palce, abyste se nebáli. A nebojte se šířit taky povědomí o našem kanálu mezi svý podobně zaměřený kamarády, příbuzný, jo? Toho se taky vůbec nebojte, jo? Tak jo, mějte se hezky. Mějte se moc hezky, naschledanou. Tak ještě tady mám takový bonus pro fajnšmekry k ověřování informací. Když se podíváte na českou Wikipedii, tak se tam můžete dočíst, že když byla skupina OMD na návštěvě v Čechách, ještě za minulého režimu, tak byly taky v Tesle Pardubice a že tam prostě ta návštěva v té Tesle je inspirovala k tomu, že napsali písničku Tesla Girls. No, není to pravda a bylo to trošku jinak a my jsme to dneska zjistili, takže OMD sice bylo v Čechách, to je pravda, ale ve skutečnosti byli v Bohdašíně. Můžete se takhle přesvědčit. Takže vidíte, informace je potřeba si ověřovat.